si, Maria, ten je tak roztomilej, ten se vám tak poved. A kolik je moje? 3 týdny. 3 týdny, no jo, no jo. A kdy bude druhý? A kojíš? Hledáváš ty holce vůbec na jízdice, nikoukni úplně drobonka. No doufám, že ale kojíš. No tak jako musíte vědět, kdy bude druhý, ne? Tak abyste si to pěkně rozplánovali. Hele, nejlepší je to mít takhle rovnou najednou. A máš to takhle všechno šup, šup, nemusíš nic řešit a rovnou spadneš z toho, no, co jsi zvykla do toho druhého, vůbec jako na chviličku si ani neodpočineš, bude to skvělý. A to nevadí, že máte zase holčičku, to se prostě občas takhle stává, no. To tak do třetice chlapečka, ne? A máš do splníka. Nekojíš jí nějak moc často, nekojíš jí nějak moc málo. Prostě nechoď tam, hlavně tam nechoď. Jo, nech jí vyřvat, ona moc dobře ví, proč žve, ona se tě jenom volá, protože je rozmazlená samozřejmě, že jo. Jak jako týdenní miminko nejde rozmazlet? Je rozmazlená, prostě si o tebe řve, no, najedená, je přebalená, je tak co jí, je jako něco jiného, ne? Seď, nech jí vyřvat, ona se usne. Ty jako necháváš spát v postýlce? On jako nespí s váma? Je jasně dokázáno, že z antropologického, numerologického, chemického, fyzického a astronomického hlediska je lepší, když dítě spí se svými rodiči. Prostě drží pořádně, ať ti nespadne tu hlavičku a zadeček, ať má hezky kulatá záda, probády tomu dítě ještě ublížíš. Ty ještě kojíš, jo? Hele, není to trošičku divný, jako po těch 3 měsících kojit? Ty ještě furt kojíš? Je ti půl roku, tak proč ji pořád kojíš? Z jedlo jí chceš kojit, ty chceš kojit až do 15? Jak jakože nekojíš? Každá ženská může kojit, každá ženská se rozkojí, i ta, co není těhotná. Každá, jenom se musí chtít, víš. Jestli ty nejsi tak trošičku jako líná kojit. No jo, ona je to snažší vrazit tomu dítěti flašku do posy, že jo, to je mnohem jednodušší. Jako ty jí necháš objedla rohlík? Ty nevíš, že to je samý pesticid? Hele, nemá hlad, že tak brečí? Není nějak unavená, že tak brečí? A nenudí se, že tak brečí? A není tak trošku divná, že brečí? Ty vůbec nevíš, co jsou to starosti, ty jsi pořád jenom doma s dětma. Ty vaše příkrmy, prostě hele. Mně máma dávala normálně svíčkovou se 6. Už půl roce a koukni se na mě, jak jsem zdravá. Víš, tak jí tu kolu dej, prosím tě, co se jí ve 3 letech stane. A to víš, že aby si mohla kojit, tak musíš furt přikládat, furt to dítě mít na prsu, protože když není poptávka, není žádná nabídka, logicky, že jo? Na kolik jsi zkusila těch laktačních poradkyň jako? 8. A to se ti jako v půl roce ještě neplazí? Řešila jsi to s doktorkou? A co ti jako na to řekla? Jako normální, jo? No tak to mi teda normální úplně jako nepřijde, protože Vojtíšek v tomhletom věku už běhal, dokonce zaběhl sprint na olympiádě, jo? Takže to, že to se vaše jako ještě moc neplazí, to mi přijde tak jako divný. Víte, máme tady zmínila tu pediatričku. Není nějak málo oblečená. Není nějak moc oblečená. Já ti ten život závidím, hele, být doma s dětma, to je paráda, prostě žádný starosti, leháro, že jo, to se mi tak strašně líbí, hned bych si to s tebou vyměnila. No já doufám, že ji brzy pořídíte sourozence, protože přece nechceš, aby byla rozmazlená, ne? Je jasný, že dějináčci jsou rozmazlený. Hele, neměla bys jí dát čepičku? Prostě miminka, jsou na tady to strašně náchylný, věř mi, já mám 2 děti, tak vím, o čem mluvím, no. No co, že je 32 stupňů, to je jedno, prostě dej tu čepičku, ti říkám. No až já budu mít děti, tak tohle to rozhodně dělat teda nebudu. No tak teď už byste se snad mohli vzít, ne, když máte to dítě. To jí fakt jako necháváš hrát si na zemi, je ti tam samej prach. Co když jsi nějaký drobek? A už leze, už chodí, už mluví, už složila sonet a vyhrála na olympiádě. No jo, to stavě moderní maminky, hlavně žádný dudlíky. Prostě mě nedávej toho dudlíka, když si úplně zkazíš kojení. Úplně si zkazíš kojení. A hlavně budou jí růst křivý zuby. Až jí budete muset platit rovnátka, tak si na mě vzpomeneš. Prostě mě nekoupej obden, tohle je zdravá špína. Prostě hlavně jí koupej každý den, nejlépe 2x denně. Nejlépe 2x denně, hlavně ať není nemocná, jako spíš nemá nějaký pot nebo co, protože hele, to jsou pak vyrážky, exémy, to je strašný. Proč jdeš zase uspává, teď spala asi před 5 hodinama, ne? Ty nosíš fakt třátku, ježiš, chudák, jak je tam zkroucená, teď ta s ní musí i špatně dýchat, teď jí tam až tak zmáčknuto a ty nožičky, jak má daleko od sebe, to je hrůza, já se na to nemůžu dívat, já se na to nezlob se, ale prostě mi tady to nepřijde na, to jako vůbec normální. Prosím tě, nech jí řvát, ať si trošičku roztáhne ty plíce. Proč brečí? Ty ještě jako nedáváš na noční? A co, že ti je kojení nepříjemný? Kojit prostě musíš. Ty kojíš? Hele, jako, tak jako mezi náma, jenom mě to přijde nechutný. Hele, jsme kámošky, jo, jsme kámošky, vždycky jsme k sobě byli upřímní. Tak, jako, a neber to jako zlé vůbec, ne? Jenom takový můj názor, ale
Máš tady trošičku bordel, no. Hele, já až budu mít děti, tak budu mít každý den naklezeno a navaříno. Prostě nebudu své děti používat jako výmluvu. Jakže nemáš na nic čas, když jsi furt doma, ne? No a teď, když už je ten rok, tak byste se měli snažit, ne? Měli byste se snažit zadělat na to druhý. Jo, ty už nemůžeš mít děti.